Hele, jelikož jsem měl hrozně krásné dětství, takže jsem začínal hokejovou kariéru nějaký v roce 99-2000 na Plácku na Sadech. Určitě kluci jako je Kamil Hofman, Slava Květoňů, Pixič, Bartič určitě ví. Vlastně i ty Študlo, že jo. Jsme tam začínali všichni na tom našem Plácku a bylo to skvělý. Nic jsem tomu nevyrovná, prostě tím zážitkom z dětství, molitanový betony, prostě bez rukavic, že jo. Měli jsme z toho radost prostě a takhle to začalo všechno. Ale to je těžká otázka, protože těch úspěchů jsem měl fakt dost v tom hokejbale. Jako. A myslím si, že určitě světový pohár v Německu. To bylo prostě pro nás všechny prachadický kluky z tohohle Plácku, který jsme vyrostli, prostě úplně strop, úplně, to se už nic nevyrovná, to bylo prostě super. Nejlepší. Hele, to je těžká otázka. Z těch kluků, z tý, jak jsme vyrůstali, prostě už od žáků, Fandako, Peťa Mráz, a nevím, nechci na jako zapomenout, Pixi ze všema, prostě takhle, to je těžký říct. Tak myslím takhle, kdo je mi nejblíž, prostě celý ten tým. Ale začal jsem hrát na harmoniku. Začal jsi hrát na harmoniku, tak to ale tecka. Trénink jako byl slabý, no. Chodím běhat, to, ale zatím je to bída, no. Když to běhání, fyzická příprava, ale s hokejkou teď byly první tréninky a to je docela bída, no. Ale jelikož na zápasy jich moc nechodí, takže zkázat. Aspoň tím pár, co tam vždycky se ukážou, ať stále chodí, ať je to nepřestává bavit a ať sebou přivezou nějaký, ať s nima přijdou ještě nějaký nový. Jasný. Určitě si to zasloužíme, jako za ty výkony. Hlavně teď jsme byli neporažený, že jo, to byly fantastický zápasy, tak. To ano, neskutečný, jako. Ale určitě bych chtěl nominovat Aleše Bártu, protože vlastně jsme skoro rodina už. A myslím si, že má zajímavý kariérní postup, tak si myslím, že by byl zajímavý rozhovor s ním.